Čau, já jsem Jakos a zdravím vás u dalšího dílu z naší série FIFA 22 kariéra hráče za West Bromwich United. No a dnes bude čekat první zápas vlastně v druhé anglické lize v Championship, kde se utkáme proti Bournemouthu, který hrával vždycky první anglickou ligu, tak samo i West Bromwich, oba dva myslím, že spadli minulou sezónu. No a nám se teda absolutně nepovedl ten přípravný turnaj, když se vlastně budeme podívat ještě na tu tabulku tady, tak jsme skončili na posledním místě s jedním bodem, vůbec se nám to nevyvedlo. Anderlecht vyhrál teda na penalty 4-3 a nebylo to úplně nejlepší, tak jak jsme čekali. My jsme navíc, jak můžete vidět vlevo nahoře, jsme náhradník, vpravo nahoře můžete vidět, že jsme úroveň 5, takže uvidíme, máme celkové hodnocení 72. No a já bych to nějak neprodlužoval, půjdeme se vrhnout do toho prvního utkání a jdeme do hry za stavu 0-0, 61. minuta. Dneska už budu hrát teda jako Lukáš, normálně jste si to přáli, já jsem to čekal, jenomže první dva díly jsem přetáčel a asi to tak vždycky bude, že když mi napíšete nějaký přestup nebo něco, nějakou radu, tak to bude až v tom, ne v tom dalším, ale až v tom jakoby v druhém díle, protože to přetáčím. Tak, uvidíme, jaké budeme mít cíle, jdeme teda do hry. Hodnocení 7, jeden gól spoza 16 a jednu střelu na bránu zaznamenat. Já nebudu vylepšovat nic, gól spoza 16, to bude docela obtížné dát gól, ale máme na to 30 minut, což si myslím, že zase není tak extra jako málo, je to docela dost minut na to, abychom vyhráli, abychom střelili gól, hlavně obrana musí dobře bránit, protože vlastně hrajeme sami na sebe. Šli jsme teda místo Diangana, no a je teďka tady rohový kop, já už zabíhám tady dopředu a už se snažím, vlastně nesmím se přepínat, protože stejně se nemám za koho přepnout. Tak už máme hnedka první obranný zákrok. Teď jsem si úplně perfektně vyžádal tu přihrávku. Tak, pojďme. Grant. Townsend. Tady Lukáš. Opět jsme u míče. Teďka tady Livermore. Robinson. Lukáš. Zebrali nám ten balon. Co hrajeme vůbec za pozici, se potřebuji podívat. Hrajeme Hrota? To tu nemáme napsané nikde, co hrajeme. Budeme doufat, že hrajeme Hrota. Tak, Ajaji. Krásně, že tam teďka vybavovali ten balon. Furlong. Robinson, zkoušel mi to tam možná dávat, tady je Blink, a už jde také Barnum do útoku, Stanislas, a budu teda čekat asi tam, a budu se teďka spíše více soustředit na tu hru, abych to mohl nějak komentovat. Tady je Pearson, balon na Cooka, Cook dává dopředu na Solankeho, který vypálil, ale rána byla zblokovaná, a Johnston, měl mít tenhle balon v pohodě, takže se tak stalo, a Johnston rozehrává na Movat, tady Grant, který je v problémech, tak musím mu tam zaběhneme. Nikolas Lukáš teďka to zkouší brát dopředu. Krásně jsme to tam potáhli, ten balon. Grant, škoda, že tam nedával tu nahrávku, my že to dával spoluhráči. Teď si o to zkusíme, o ten balon. Zkusíme vystřelit, dobrá střela, bohužel Nyland chytá. Zkoušeli jsme to teda vystřelit tak, aby to bylo se poza 16. Budeme mít aspoň teda rohový kop. Grant jde dolů, zkusíme si zaběhnout tady. Lerma za Cooka, zkusíme hlavičku, nepovede se a za Grant tady teda Phillips. Takže střídání, 74. minuta, ne, tak hrajeme pravé křídlo, teďka jsme na pravém křídle, takže stále hrajeme pravé křídlo, i když jsem si dával, že chci být Hrot, to teda nechápu. Billing. Solanky. Pozor na Solankyho. Vymýšlí tam něco s míčem, Solanky. Pomalým kručkem pokračuje dopředu, Solanky se vypálil, se odhodlal vypálit a rána byla teda parádní a Johnston se teda předvedl krásným zákrokem, 15 minut do konce. Samozřejmě bodík by byl úplně perfektní proti Bournemouthu, protože to je silný tým, jenomže já mám úkol střelit gól a pokud se chci nějak posunout do základní sestavy, tak bych měl začít ty úkoly plnit. Aspoň nám chybí, ještě jednu střelu na bránu už máme. A
Rating 7 už momentálně taky. Furlong. Livermore. Dává balon na Movata. Musím si trošku zvyknout hrát z toho svého hráče, no. Mepham tady Lerma. Já si to na chvilinku vypnu a vylepšený cíl, protože nemám vylepšený cíl, já myslím. Na dvě. Zaznamenat jednu střelu na branku. Tak možná asi mám dvě, no, tak ještě jednu potřebu. Hodnocení zatím jako držím na té sedmičce, no, ale potřebuju pořád ještě pár nahrávek, ať se mi to hodnocení zlepší. Tady je Smith teda. Billing, balona Stanislase, Solanky. Tady Pearson, Solanky, tady je Billing, pozor, tohle nevypadá vůbec dobře, Billing se odhodlal ke střele, ta byla zablokována a je tady Robinson a jsem tady já. Dávám zpátky Robinsonovi. Teďka mi to tam hráči dali. Vrátím Robinsonovi, zkusím něco vymyslet. Škoda, škoda, zkoušel jsem teda nějak a budeme mít teda to autovazování aspoň. Ta zady jsme byli sfaulovaní, Robinson. Lukáš střílí, škoda! To byla dobrá střela, nebyla to sice spoza 16, ale mám už druhou střelu na bránu, ten úkol splněný. Ten gol teda asi nedáme. Spoza 16. My teďka hlavně musíme udržet tu remízu. Nebo spíše naši spoluhráči, Billing, Lerma tady. Hrozné postavení, jo, už jdu. Billing. Teď hlavně udržet to hodnocení, měli jsme dva úkoly splněné. Což je super. Smith, pozor, pozor, nepustit ho k ničemu, Smith, pozor. To je to, co jsme nechtěli, 88. minuta. 1-0 pro Burnley na off. Škoda, to jsem tam měl dvě dobré šance, ani jedna nebyla gól. Nevadí, no, pojďme zkusit nějak třeba vstřelit gól rychle na remízu. Pojďme. Furlong, Livermore. Lukáš. Robinson. Proč to tam, kámo, takhle dáváš? Sklepneme, Lukáš, tady dává na, tady je Movat. Hoši, ale tak já se tam zabíhám, tak to si musím pokaždé žádat do tu přihrávku. To mi sami od sebe nemůžete dát. Lerma. Tady už je konec, tady už nestíneme žádný útok už. Tady stíhne ještě útok Barnemov na druhý gol. Pozor, Lov. Hrozné postavení, ti nám tady také hrozné postavení, ty. Lov. Pozor, ještě tady Pearson, už pískej rozhodčí Christy. Ještě Billing a gol, tak nakonec teda. Zápas končí výsledkem 2-0. Co na to říct, jako drželi jsme dobře to tempo, já si myslím, že bude problém vyhrávat, když třeba nastoupím jako v té 60. a tak minutě. Jako ne, že bych to bral nějak na sebe, ale potřebujeme začít něco vždycky jakože vymyslet i my, že jo, v tom týmu a v té hře. Měli jsme dvě dobré šance, tady tahle ta střela, která bohužel nevyšla, nebyla vůbec špatná, ohrozila golmana, ohrozila branku Barnemouthu. Vlastně oproti Neylandovi máme nejlépe hodnoceného hráče se nejlépe hodnoceným hráčem. West Brom. A to jsem šel na hřiště v 60. minutě. Tak jo. Splnili jsme teda ty dva úkoly. To zápasové hodnocení střely na bránu. Jsme nejlepším hráčem, teda tam jsme mohli vidět tu trofej. Paráda. Paráda. Tak jo. Tak, co bude následovat teď? Teď bude následovat pohár, první kolo Carabao Cupu proti Oxfordu United. No a já si myslím, že se vám ozvu až těsně před zápasem. Tak jo, my teda opět jako náhradníci vedeme 1-0 po gólu Hugila ve 23. minutě a jdeme do hry v 58. minutě za Dianga. Budeme hrát teda pravé křídlo, vlevo můžeme vidět. No a jdeme teda opět hrát jako Lukáš
A doufejme, že ten zápas dotáhneme do vítězného konce, protože je dobré, když se v poháru dostaneme co nejdál a celkově bychom mohli začít nějakou vítěznou vlnu. Bohužel ten první zápas v té lize nám nevyšel, nicméně je to první zápas. Chtěl bych se s Vezbrovem dostat zpátky do Premier League. Zápasové cíle, hodnocení 6,5. Střelte minimálně jeden gol poza 16 a minimálně 30% úspěšnosti centru. Vybrat úkol k vylepšení, aby dal toto. Tak. Máme tady standardku. Ne, já jsem to pokazil, já jsem tam chtěl si to, že si tam teda zkusím vystřelit z té poza 16. Pěkně, pěkně, to bylo čistý. Pojďme, pojďme, hop. A tak ty mi to vrátíš tak blbě, tak vidíš, že mi tam jde ten, ne? Vidíš, že mi tam jde obránce. Williams. Ale hlídání pozice, že mám dobrou pozici. Taylor. Pozor na Taylora, Taylor pálí! Musíme nahrávku na Snodgráze, ten mi to vrací. Furlong. Ajajajajaj. Zakládá další útok na vyrovnání, Taylor. Pozor na Taylora, Taylor, co vymyslí Taylor? Zase špatnou nahrávku, což mě vůbec nevadí. A pojďme, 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 pojďme to zkusit. Nikola Lukáš. No, možná. Trošku, trošku to. Je tam pozastavil, možná by se mohlo pískat, ale myslím si, že to bylo čisté. Nicméně musím chodit více přes tu pravou stranu, když hraju pravé křídlo a mě to právě nevyhovuje. Já jsem zvyklý chodit jakože prostě přes střed jako centr. Nevím, proč hraju pravé křídlo, když jsem si na začátku kariéry dával, že chci hrát hrota. Pozor, Williams, Taylor. Tohle nevypadá vůbec dobře. Williams, Taylor. Výborně, Clark, a pojďme založit rychle útok. Zkusíme to. Snodgrass, ne, ale to nebyla úplně špatná hrávka, nevím, no. Kam si zabíhal. Nicméně nemáme ještě ani jednu střelu, nemáme žádnou tu 30% úspěšnost centru. Což takové úkoly se musí plnit, ale těžko se takové úkoly plní jako centry a tak, když hrajou sotva. Sotva u čtvrtku zápasu. Livermore, teď jsme si to krásně prohodili s Livermorem. A tam ta nahrávka by byla do offsideu. Oj. Výborně, pošli mi to hnedka. Krása, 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 krása. Běž, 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 běž. Chci zkusit nějaký ten centr. Ach jo, tak teď padne ta žlutá karta. Mám nějakou? Nemám žádnou úspěšnost toho centru. Zkusíme to nakrátko a teď tam zkusíme poslat centr. Škoda. Faul, ale to je hnusný faul toto. Je to červená. Je to červená. Alex Gorin. Tak pojď Snodgrass, pojď, pojď, pojď. Tady mi to dej, tady mi to dej. Tady mi to dej, dělej. Je to! Tam je krásný gol spoza 16, splněný úkol 2-0, potrestáno. To, že mě sfaulovali. Jdeme se radovat fanouškům, tohle byl krásný gol. Jak jsem to tam dal? Tak minulý zápas, nejlepší hráč zápasu. Tento zápas, gol. Jak jsme na tom? Gospoda 16. hodnocení splně. Škoda, že ty centry, no, to asi nesplním už. Centříky už asi nedám, ale myslím si, že vždycky gol je tak trošku jakože ten nejtěžší úkol a že vám dám nejvíc těch bodů, no, právě je to největší hodnocení. Takže možná po tomhle zápase se možná už i dostaneme do základní sestavy. Nicméně musím říct, že tahle kariéra hráče mě baví 100% víc než trenéra. Je to fakt super hrát za toho svého hráče. Ne, neproběhnu, já nevím, no, budu muset zapracovat na té rychlosti, protože moc jako se nedostávám. Do té rychlosti,
do toho rychlostního souboje. Tak, kdo bude mít balón? Bude ho mít Oxford. Nicméně 2 minuty do konce, já si myslím, že postoupíme do druhého kola EFL Cupu nebo Carabao Cupu. Pojďme udržet Johnsonovi nulu. Teď jsme se nám krásně vrátili, krásně jsme vybojili balón a dostaneme se do poslední šance. Nedostaneme, necháme ještě Oxfordu šanci, což jsem zrovna nechtěl. Nechci, aby dali gol. Tak je tam konec zápasu, je tam hlavní gol, výhra, pokračujeme vlastně v Carabao Cupu. To je super určitě, protože takhle ty výsledky jsou dobré. Nejsme nejlepším hodnoceným hráčem dneska, je to Diangana, což je škoda. Možná jsem si to mohl zasloužit, když jsem dal ten gol. Ale jsme v základní sestavě lidi. Můžeme to tady vidět vlevo, základní sestava. Konečně jsme to splnili, konečně jsme to dokázali. A snad tam vydržíme docela dlouho, protože příští utkání je v lize proti Luton Town, který také prohrál. Nový hrdina Nikos Lukáš zazářil. Fanoušci zbožní hrdiny hráče, kteří jsou v něčem zvláštní, dokážou proti jakémukoliv soupeři převážit jazyček. Vak na straných týmů místní fandové už dlouho sledovali jako pokroky, přestože nějakou chvíli trvalo, než se propracoval do základní sestavy jejich milovaného klubu. Dnes však Nikos Lukáš učinil obrovský krok ve své kariéře, když v dresu bez Bromwich Albion střelil svůj první gol v seniorském fotbale. Wow. Paráda. Super. To jsem rád, že se takhle píše. No a já jsem ještě než vlastně sešel do toho zápasu, tak jsem tam měl trénink, mám další 4 dovednostní body a určitě teda po dnešku vím, že musím dát do rychlosti. Jednoznačně rychlost. Tady zrychlení, rychlost sprintu, další rychlost sprintu a budu mít ještě jeden. Ten dáme asi do střelby, tady sílu střely. Tak jo. Budeme hodnocení 73, je tak. Hodnocení 73 máme, paráda. No a my se jdeme asi teda dosimulujeme k tomu zápasu s tím Luton Townem. Kaž propademe se dolů nebo ne? Tak jsme nakonec záhradník. Tak to ještě nevypadá na základní sestavu. A pojďme další ten zápas s Luton Townem. Pojďme, tady tyhle díly budou vždycky krátké. A vedeme 2-0, Diang a Movat. 13.28 minuta a v 56. jdeme za Philipse. A tentokrát ho uhrajeme. Tak pojďme dát gol, uvidíme, co budeme mít za cíle. Vedeme 2-0 nad Luton Townem, bychom mohli vyhnat. Mohli bychom mít první 3 body. A mohli bychom konečně jít nějak kupředu. Porazili jsme vlastně Oxford, vidíme, jako ho narazíme v Carabao Cupu. Poté, doufám, že to bude ještě nějaký ten tým z druhé nebo ze třetí ligy, že to nebude už nikdo z Premier League. Tak jo, ukážte teda do hry a co máme? 7 přihrad na gol a minimálně 50% úspěšnosti střelby. OK, OK. Nebudu vylepšovat nic. Přihrad na gol, to je asist, no nevím. Nevím, jestli asist zrovna. Dáme, ale mohli bychom. Uvidíme. Buď asi zdáme nebo ne, máme na to hodně času. Tentokrát 33 minut pozice HU, tentokrát konečně. Konečně hrot. Hrajeme. No a tak běž tam do toho souboje, výborně. Tak bude to roh ještě? Ne, ještě jeden. Se to nějak budeme hlídat. Kam to bude, hlavička. Pojď, ještě mi to dali takhle s nahrávkou. Ale já tady zase vymýšlím něco, když jsou u nás. Offside. Tak, výborně, offside pískán. Tak, teda hrajeme tentokrát HU, to bude už super. Bude super, že hrajeme horťáka. Vlevo nahoře Hložek přistupuje do Ajaxu. O, to je krása teda tady vidět. Hrajeme Hložka někde jinde. Než ve Spartě, Johnston, pohraj si s tím v klidu. Máš čas. Tentokrát to teda můžu konečně tahat přes ten střed. Pěkně. No a hned to jde poznat, že mám úplně vylepšenou rychlost. Hnedka to jde úplně poznat. A pojď tu asist, pojď, běž.
Škoda. Mohl střílet, no co si bude, měl běžet. Ta nahrávka byla dobrá, si myslím, ode mě. Hodnocení 6,5, těch 7 dáme, za to je 5, 15 těch, nevím, jak to mám říkat, 15 dovednostních bodů asi, nebo 15 těch medailiček. Pak tam máme 50% úspěšnost střelby, za to je 5, plus vlastně tam je ještě ta asist, no. Snodgrass jde nahoru za Dianganu, který si dneska dával gol. Ne, nedával. A Kornik za Onyedinmu na straně Lutonu. Tak, pojďme Bartley, pojďme něco vymyslet důležitě. Se ti krásně nabízí movat. Tak, teď jsme u balonu my, pojďme. Pojďme, procpeme se. Nikolas Lukáš dává gól! 69. minuta, 3-0. Je tam. Jo. Druhý zápas, druhý gól. Nebo respektive třetí zápas, druhý gól. Krásně. To nám vylepší tu střelbu, já nevím, proč nám dává asisty, když si myslím, že budu dobrý střelec. 3-0, tak. Já si myslím, že po dnešku, po tomhle zápase do základní sestavy budeme mířit. První gol ve dvou utkáních, my už máme ale také gol v Carabao Cupu. Berry, tady je Kornik. Myslím si, že tady už máme jasnou výhru za 3 body, je super, že jsme se ještě k tomu připsali ten gol. Tady Clark, Townsend, výborně, to musíš mít. Pojď, pojď. Tady je Movat, Livermore, Movat. Movat. Tady se ti nabízím, jsem volný. Šup na Granta. Tak. No a teď jsem si nevymyslel absolutně nic. Ale máme roh. Máme roh. Tak co, pojďme zkusit si požádat o přihrávku a pojďme zkusit nacentrovat a zkusit, aby z toho centru padl gol. Ne. Nevadí. Zkusíte to musí, protože asi ten asist dneska nedáme už. Ale dali jsme gol. To je z mého hlediska lepší. Z mého hlediska to je lepší, že jsem dal gol. Ale z hlediska úkolů moc ne. Škoda, škoda. Ah, tam jsem si blbě o to požádal. Brý. Lark. Berry. 10 minut ještě. Už škoda, že jsme to nevzali Bradley. Tady je Jerome. Vždycky ta kariéra hráče asi bude delší, budu tam vždycky tak 3-4 zápasky v tom díle. A no potom už asi jenom 2 třeba, až budeme hrát základní sestavu, tak už budou třeba jenom 2 ty zápasky. A u toho Brentfordu bych taky chtěl dávat už více zápasů, ať ty díly jsou delší a jsou přece jenom o něčem. Pojďme zkusit, pojď mi to tam poslat. Nikolas Lukáš. To jsem neviděl. Tak to teda ne, tady toto nedát. To je škoda, to mohl být druhý gol. Nevadí, no. To nám asi zhoršilo tu střelbu, může se podívat rychle. 100% třeba. Ne, nestěžuju si. Škoda, kámo, že jsi mu to nedal lépe. 5 minut. Burke. Campbellberry, tady Kornik. Tam jsem měl být já, teďka si ho hlídat. Lansbury. Brý. Tam jsem tady, výborně Johnston, pojďme. Hoši, co to je zase za nahrávky toto? Lockyer, pozor. Pěkně Klár. Aspoň teda zdržel nějak ten útok. Pěkně, Johnston, pěkně, pojď mi to tady. Ne, už mi to dobrý. Jsem s tím smířen. Pojďme zkusit proběhnout nějak. Já to vždycky si tak moc ponakopnu, až to dokopnu a až to celý ten útok pokazím. Ach jo, jsem celý a hraju hrot a zkuse na křílo. To je paráda. Tak, konec.
3-0, vítězství, gol, na mě paráda, já si nestěžu, jsem rád, že jsem dal vlastně gol, možná budu hvězdou, uvidím, nicméně krásný gol, tady jsem se krásně prospal, to tam šlo vidět tou rychlostí, krásně jsem tam našel tu mezírku, je to tak? Druhá vlastně cena nejlepšího hráče zápasu. Uvidíme, jak na to budeme v tabulce. Po tomto, a jsme teda v základní sestavě, ale zase jenom kousek zase, tady máme trofej, už druhá. Doufám, že se na to budeme někde podívat, kolikrát jsme byli to. Pokud mě to zajímalo za sezonu, kolikrát jsme byli nejlepším hráčem, možná máme vlastně za jeden díl dvě trofé. Jsme na 7. místě po dvou zápasech, vůbec to není špatné. Příštím díle teda nás čeká Sheffield. OK, já to chci tady ještě podívat někde. Tady mi něco píše, jo, nějaké utkání odloženo, přeloženo. Moje akce. Jo, aha, končit kariéru, požádat o to, to nechci. Moje kariéra, tak. Sezona West Brom. Role SU. Co je? No tak ne asi. Nabíječku nemůžu, nabíječku. Myslím, že si to nekeceš. Já jsem ti sám říkal, jdu natáčet. Bože, tady. Že tu máš svoji, no? No tak, vidíš. No, zavři, čau. Vidím to, ej, nebudu trzit, tak ti jebnu. Zavři. Tak, můžeme pokračovat. Tady, sezona 2021-2022 ve Zbrom. Role SU, pozice v tabulce, kolo, hráč zápasu, tady to můžeme vidět. Hráč zápasu dvakrát týdne nic, hráč měsíce nic, hráč roku ne. Statistiky, třeba goly 2, jo, tak tady to můžeme vidět. Současná hodnota 12 milionů a plat 2600 euro za týden. OK. Tak tady jsme to všechno našli, takže to je paráda, že to jde takhle všechno najít. No nic, my jsme teda v základní sestavě, já si ještě v tomhle díle dáme trénink. Trošku potrénujeme, dosimulujeme si do toho zápasu, chci vidět, zda budeme teda na tom, zda budeme na v té základní sestavě dobré. Tady to mám na Bčko, tak si to určitě pojďme vylepšit na Ačko. Ještě si to trošku zdelšíme ten díl, asi tak. Tady movat a teď jenom vystřelit, jo. Dobré, už to chápem. Dobrý, go. Tak, pošli mi to. Dáváme nahrávku. Jenomže si to moc ponekopnu. Bože. To bude ještě snad horší výsledek, ne? Movat, pojď. Rana. Už Cčko. Minimálně na to Bčko, no, že to dáme znovu, tak co. Já nemám čas na střelu. Cítil jsem to nějak. Bčko. Možná, když to teďka dáme, ten gol, tak možná Ačko z toho vykouzlíme. Je tak. Máme to z toho Ačko, ještě to je jeden pokus. Tak. Dobré. Tak jo, máme to Ačko teda. Zobrazí výsledky. Chtěl jsem si to spravit, že máme AAA, pokud to bude možné. A pokud to bude. Tak, dáme teda ostatní simulovat, pokračovat. A jdeme zase dál se základní sestavě, takže už bychom se nemuseli propadnout. A proti Sheffieldu bychom mohli hrát v základní sestavě. Tak co? A proti Sheffieldu budeme hrát v základní sestavě. Paráda! A to se nechám až na příští díl. Já se s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, tak se like. Klidně dát tlačítko odběru, sdílejte mě a užijte si zbytek dne. Ahoj!